Ahoj lidi, nebo aspoň bratřiu, vypadá to, že tady jsi zatím sám. Tak, otestujeme. Dobrý, zvuk funguje, všecko běží jak má, doufám. Tak, nezačínáme v mnoha lidech, ale to nevadí. Předpokládám, že se další připojí v průběhu a budou to koukat od začátku. A nebo to pak uvidí na YouTube. Každopádně, dneska to vezmu asi trochu hopem. Jsem poněkud utahanej, vstával jsem asi v 6 ráno, je 9 večer. Teď mě čeká stream a potom ještě budu připravovat natáčení na zítra, protože se mi posunulo z odpoledne na dopoledne. Takže už ho ráno nestihnu nachystat. Takže dneska dlouhá šichta. A to vás asi netrápí, vás trápí, o čem bude dnešní stream. Dnešní stream je o tom, pokračujeme v tom, co jsem začal kdysi dávno, 14 dny, RPG workshopem, probírali jsme, jak vylepšit průzkum a dneska se dostaneme k sociální interakci, což primárně znamená, jak udělat nějaký zajímavý NPCčka, jak s nima pracovat, aby to setkání a ta sociální interakce s těma NPCčkama pro hráče byla zajímavá, byla zapamatovatelná, byla něčím originální, něčím výjimečná a aby měla nějaký smysl. Jo, což jsou takový důležitý body, nemám je nikde vypsaný, takže možná jsem na nějaký zapomněl, možná jsem nějaký řekl dvakrát. Každopádně dneska se teda budeme bavit o tom, jak si před hrou připravit NPCčka, NPC jako nehráčský postavy, cizí postavy, podle toho, jak tomu říkáte, v který hře. A před hrou si je připravíte podle těch mých připomínek, nápadů, instrukcí a potom jak s nima pracovat při samotné hře. Jo, takže povíme si něco i o tom, jak je herecky stvárnit, jak je udělat zajímavý, jak jim dát nějakou důležitost, jak reagovat na hráče a tak dále a tak dále. Bude toho spousta. Škoda, že tady jsme jenom dva. A ještě bráčil tady jenom naskok. Takže tady za chvíli budu sám. Nevadí. Nevadí, nevadí. Nebudeme řešit, kolik nás tu je. Prostě jedeme stream a uvidíme, kolik se nás tu celkem sejde, kolik to uvidí ze záznamu a pro kolik lidí to hlavně pak bude zajímavý a důležitý třeba na tom YouTube. Takže, pokud nevíte, o jakém workshopu RPG mluvím, tak zkoukněte ten minulej díl, dva díly zpátky. Bylo to s Fiftem ve spolupráci a minule jsem to vysvětloval, mluvil jsem o tom docela dlouho, takže se nám trošku ten stream protáhnul, takže dneska už to opakovat nebudu, najdete to v tom minulém vysvětlení. Dneska teda sociální interakce, druhý ze tří pilířů RPGček, takže si myslím, že tipy, triky, rady, o kterých tady budu mluvit, tak využijete v kterýmkoliv RPGčku. Jo, nejenom D&Dčko, nejenom dračí doupě, prakticky cokoliv, možná i při jakýkoliv další literární činnosti, dejme tomu. Nebo herecký činnosti, když budete hrát divadlo nějaký improvizovaný, když budete psát knížku, příběh, když budete připravovat absolutně cokoliv, scénář k filmu, jo. Tak si myslím, že tyhle tipy, triky, jak pracovat s těma cizíma postavama, nebo s postavama v příběhu všeobecně, tak se vám můžou hodit. Tak bráčího se ptá, jak pokračuje seriál nebo film natáčení. V tuhle chvíli ještě pořád probíhá spíš stříhání než samotné natáčení, ale už se toho děje víc než přes zimu. Bylo to chvilku zasekaný kvůli počasí, zase některý lidi odpadli, takže jsme hledali nějaký náhrady, jak to vyřešit. Teďka nás čeká stavba jedné lokace. Ale pokračuje to, pořád ještě věřím tomu, že to budeme mít během léta dotočený a s trochou štěstí na podzim, že to půjde ven. Ale je to fakt výstřel do tmy, kdykoliv, kdekoliv se může něco zaseknout, přijdeme zase nějakého z herců, budeme hledat náhradu, budeme některé věci přetáčet, některé věci nebudou fungovat tak, jak si jako v tuhle chvíli představujem, že by fungovat mohly a měly a najednou se to protáhne o 2-3 měsíce jak nic, takže nemůžu nic slibovat, ale tohle je plán, kterýho bych se rád držel. Tak, ale když jsme u natáčení. Dobrá otázka.
Tak několikrát jste se nás ptali, kdy bude další one shot s Kubou, ten PJ versus PJ, tak už máme termín natáčení a mělo by to být 23. května. Takže 23. května budeme natáčet další díl pořadu nebo série, krátký minisérie, uvidíme, kolik toho zvládneme. PJ versus PJ, tentokrát já v roli PJ, Kuba Sýr z Mistrů Mystiky v roli hráče. A přesouváme se teda do mojí herny a minule vlastně celý ten záznam stříhal Kuba, tentokrát to zase budu stříhat já, aby jsme si ty role prostřídali. Takže uvidíte v mém zpracování se stříhanou naši živou hru, a kde budu skutečně naživo PJovat. Vy už jste to jako z části viděli, Temný časy v podstatě skutečně byla natočená živá hra, ale tam těch komplikací bylo o něco víc, protože furt jsem, jak jsme to, už jsem o tom mluvil, jsem se soustředil na to, že to pak budu muset taky sfilmovat. Ale tentokrát nic filmovat nemusím, tentokrát prostě natočíme živou hru, takže zkusím popustit uzdu své fantazii a trochu se vyřádit. Tak, ale jdeme k těm NPCčkům. Cizí postavy neboli CPčka, nevím, jak kdo tomu říkáte, každopádně, pokud chcete, aby to ještě na úvod, o jakých cizích postavách se bavíme? Bavíme se o cizích postavách, které mají nějaký význam ve hře. Jo, jestliže vaše družina vleze do hospody, servírka jim přinese pivo, odejde pryč a už ji družina v životě neuvidí, tak nemá smysl s ní vymýšlet hromadu dalších jakoby záležitostí. Vymyslíte si prostě jméno od boku, z prstu si vycucáte, jestli má blond, zrzavý nebo hnědý vlasy a nazdar. Jo, ale bavíme se o postavách, se kterými družina by měla interagovat, se kterými by měla komunikovat, ke kterým by se měla třeba občas vrátit, který by si měla pamatovat, který jsou pro ně důležitý v příběhu. Něco, co prostě za to stojí. Jo, není to ten kompas, co chodí okolo. No, v podstatě. Jo, nemusí to být jako úplně, nebudeme se taky bavit jako o těch nejdůležitějších a nejhlavnějších. Jo. Jak to pojmout? Když vezmeme Pána prstenu, tak nebudeme se bavit o tom, jak vytvořit ultimátního záporáka, jako je Sauron. Jo? Ale nebudeme ani řešit, jak udělat toho hobita, který černýho jezdce poslal hobitíne tamhle tím směrem, který tam měl dvě věty a skončil, ale hospodskýho, jako byl Máselník, jak udělat Elronda, jak udělat Galadriel, jak udělat Éomera, Grímu Červivce, prostě tyhle, co se tam promleli, měli nějaký vliv na vývoj, Faramir, jo, tyhle ty všechny, a tu družinu posunuli někam dál, byla tam s nějaká interakce, byli ve filmu třeba 10 minut, jo, třeba Galadriel tam o moc díl nebyla, tak tyhle ty postavy, jak je prostě udělat tak, aby si je hráči zapamatovali, aby se k ním třeba rádi vraceli, aby na ně vzpomínali i po letech, na setkání s takovou postavou. Takže o takovýchhle se budeme bavit. Takže, NPCčka. Důležitá věc, pokud chcete, aby si hráči tu cizí postavu pamatovali, tak musí být zapamatovatelná. Kdo nevíte, co to znamená zapamatovatelný, tak se koukněte na Jaru Cimrmana a jeho studii o zapamatovatelnosti dat. A musí být zajímavá a zapamatovatelná. Co tím mám na mysli? Tím mám na mysli, že musí být snadno definovatelná. Doufám, že se dneska nezamotám moc do těch cizích slov. Už jich doufám o moc víc nebude. Ale to znamená, že když si připravuju cizí postavu, nějakou, která by tam měla mít vliv na ten děj, tak ji vypisuju stejně jako třeba u těch lokací jeden až tři prvky, jenom bodově. Nerozepisuju si prostě pětiřádkový životopis ty postavy. To je zbytečný. To tu družinu stejně většinou nezajímá. Pokud to není hlavní záporák nebo někdo jako velmi důležitý patron družiny, tam ano. Ale pokud to je takováhle cizí postava, se kterou se setkají, komunikují, získají od ní něco a pokračují dál, tak stačí opravdu bodově jeden až tři body jasně definovaných prvků, který tu postavu odlišují od všech ostatních. Například. A není problém. Dobrá, když už jsi na to narazil, že přijde družina, začne se bavit se servírkou,
Ať klidně může. V tuhle chvíli prostě zaimprovizujete servírku a někde na papírek si napíšete, co jste si vymysleli. Jestli má zrzavý vlasy, jestli je štíhlá, jestli je třeba vychechtaná, furt se směje, furt se tlemí, jo, nebo šilhá, nebo cokoliv takového. Tak v tu chvíli si odimprovizujete cizí postavu, někam si napíšete poznámky bodově těchto pár věcí, které na ní jsou zajímavé, a zapracujete ji do svého světa. To je úplně v pořádku. Spousta věcí je potřeba odimprovizovat. Jo? Ale ty postavy, o kterých předem víte, že s nima družina bude nejpravděpodobněji mluvit, tak si připravte těma jedním až tři body, které jsou jasně definované. Co tím mám na mysli? Já mám na mysli, když si vezmeme například Avengers. Avengers je prostě banda typoňů, který zachraňují svět, ale můžete jasně říct blonďák s kladivem. A všichni vědí, kdo ze všech 30 filmů a 8 seriálů z Marvelu je blonďák s kladivem. Každý to ví, každý ho pozná. Když si vezmete fešák se štítem, nebo voják se štítem, když řeknete zrska v přiléhavém černém oblečení, jo, jasně definujete třema, čtyřma slovama konkrétní postavu. Jo? Tak takhle si zkuste připravit ty vaše cizí postavy dopředu. Že jim napíšete něco takovýhleho, čím je odlišíte od všech ostatních. Velký naštvaný zelený týpek. Jo? Nemusím ani říkat jména, vy víte, o kterých postavách mluvím, pokud jste viděli aspoň jednu, dvě Marvelovky. Jo? Ale tohle je to, co mám na mysli. Že jste schopný jednou krátkou větou jasně definovat postavu, aniž byste řekli její jméno. A všichni vědí, kterou postavu máte na mysli, přestože už existuje 30 filmů, 8 seriálů. A ze všech těch postav, které se tam za tu dobu objevily, tak jasně řeknete, to je on. Černoch s páskou přes oko. Vymalováno. Jo? Takže tímhle způsobem budujte vaše postavy. Hrozně zajímavý, tohle to měl třeba Peter Jackson, když točil Hobita. Tak Peter Jackson tam měl problém s tím, že tam je 13 trpaslíků. A problém byl, aby nebyli všichni stejní. Jo. Jak odlišit 13 trpaslíků? A Peter Jackson tenkrát řekl v tom nějakém oddělení Art Departmentu, že chce, aby ty trpaslíci byli jasně rozpoznatelní, který je který, pouze podle siluety. Jestliže ho vyfotějí a udělají černobílou fotku, kde jenom bude černá silueta, tak Peter chtěl, aby poznal, který z těch trpaslíků to je. A myslím, že se jim to povedlo. Že skutečně jako vizuálně na první pohled je odlišíte. Opět řeknu plešatej s dvouma sekirama na zádech. A víte, který ho mám na mysli. Borec se sekirou v hlavě. Víte, který ho mám na mysli. Jo? Prostě jasně definovat. Takže pokud tvoříte postavy, tak si zkuste tam vždycky dát něco takového dle a pak, až budete mít 50-60 postav, o to těžší bude vymyslet něco dalšího zajímavého, co tu novou postavu odliší od těch předchozích, ale tím se stane originálnější, zajímavá, něčím nová, něčím překvapivá. Jo, třeba, že místo dvou očí bude mít jenom jedno na prostředku. Nebo třetí oko na čele. Jo, nebo prostě něco, co třeba bude na první pohled vypadat šíleně, jo? Teďka jsem tady plácnul od boku nějakou kravinu. Ale prostě něco, u čeho se ta družina řekne, ty krásu, tak to jsme ještě neviděli. A zapamatuju si ho. V tu chvíli budou vědět přesně, kdo to je. A až se o něm příště budou bavit, tak si třeba nespomenou na jeho jméno, ale budou říkat, jo, ten borec s tím třetím okem na čele. Takže tímhle způsobem si napište jeden až tři body, podle kterých budete moct takhle jednoduše definovat tu postavu bez ohledu na to, kolik dalších postav tam je. No. Tímhle způsobem zkuste pracovat s těmahle věcma. Co je důležitý, tak to nemusí být jenom fyzické vlastnosti. Nemusí být beznohej, bezrukej, bezvokej, zrzavý vlasy, blondětý vlasy, fousy až na kolena. Můžou to být třeba i za prvé rekvizity, jak jsme říkali, voják se štítem, Kapitán Amerika. Blonďák s kladivem. Jo? Rekvizita může prostě mít něco,
co nosí permanentně v ruce, nebo na sobě, nebo na zádech, na hlavě nějakou korunu, nebo něco takového. A definujete ho i pomocí rekvizity. Jo, takže nemusí to být po každý zízvený, bezvokej, s křivou hubou, třetí rukou někde pod paží, jo, nebo něco takového nesmyslného. Můžete pracovat i s rekvizitama a můžete pracovat i s mentálníma věcma. Myslím psychický. Myslím tím, že je třeba zapomnětlivý, nebo že dělá hrozně chytrýho, nebo že je hrozně arrogantní, nebo že mluví hrozně spatra, je nafoukaný, že je ustrašený, že prostě něco takového, nějakou jako vlastnost, která není fyzická, je psychická, ale opět i tohle může tu postavu definovat. A když si vezmete třeba Hvězdné války, tak naprosto jasně každý na světě, kdo to někdy viděl, tak pozná mistra Jodu jenom podle způsobu jeho řeči. Tím, že on tam přehazoval ten slovosled, tak když někde použijete tuhle tu větu s tím přeházeným slovosledem, tak většina lidí prostě pochopí, že imitujete mistra Jodu, který takhle mluvil. Jasně, má tam spoustu jiných specifických prvků, mrňavej, zelený, velký uši, ale tahle ta řeč, ten způsob mluvy, ho odlišil od všech ostatních. Nikdo jiný v celém univerzu Hvězdných válek, co vím, tak nemluví stejným způsobem. Takže ve chvíli, se bude mluvit o Hvězdných válkách, vy použijete zpřeházený slovosled, on měl nějaký pravidla. Jo, myslím, že sloveso dával nakonec nebo něco takového. Tak naprosto jasně tímhletím v podstatě právě psychickým, mentálním, nějakým duševním prvkem odlišujete tu postavu od všech ostatních, což je super, to je jako skvělý design postavy. Jo. Nějaký takovýhle prvek, který ho vystřelí nad všechny ostatní a je jasně rozpoznatelný. Tak. Jak moc je důležité roleplayovat, popisovat filmový záběry své akce, ať už při boji nebo interakce? Teď si nejsem úplně jistý, co máš na mysli. Jako pokud jsem správně pochopil, tak se ptáš, jak moc je důležitý popisovat něco ve hře. A to záleží na mnoha věcech. To záleží na tom, v první řadě na tom, jak jste s družinou zvyklí. Jo, pokud družina nechce poslouchat, je PJ, který je zvyklý mít 10-minutový monology, aby popsal nádheru nějaký místnosti a někdo jiný to zase shrne třema slovama a družině to bohatě stačí. Jo. Kolikrát jsem viděl D&D film? Tak zatím jenom dvakrát. Chtěl jsem jít po třetí, nakonec mi to nevyšlo do kina, ale DVDčko jsem ještě nekupoval. Budu doufat, že vyjde na Blu-rayku rozšířená verze se záběrama ze zákulisí. Takže podle mě, co se týká tohle popisování, tak je důležitý, jak je družina zvyklá, jak je ten PJ v tom sebejistej. Jo, pokud bych někde řekl, že prostě je důležitý popisovat to podrobně a někdo si v tom prostě není jistý a nemá to připravený a musí něco improvizovat od boku, tak ho tím nechci zastrašit. Takže někdy to důležitý být nemusí vůbec. A pak taky záleží na situaci. Jestliže družina vejde do hospody a jdou se tam jenom navečeřet, tak nemusím 10 minut popisovat všechno, co je v té hospodě. Ale pokud je ta hospoda důležitá součást příběhu, pokud tam družina stráví velký čas, pokud to bude jejich hlavní zázemí, pokud tam proběhne nějaká bitva a družina potřebuje vidět, jestli tam jsou stoly, únikový východy, kde je pult barovej, jo, kde, jestli tam jsou lustry a tyhle všechny věci okolo, tak tomu popisu, protože to je důležitý místo, věnuju víc času, než nějakýmu, kterým jenom procházejí. Jo, taky záleží na důležitosti v ději, myslím na atmosféře. Když řekneš hospoda, tak si většina lidí jako dokáže představit středověkou hospodu. Ale pokud budu mluvit o elfím paláci,
tak můžou mít úplně zkreslený představy, než jak to má vypadat, tak tam toho jako zase popíšu víc, aby si dokázali přesnějc a všichni hráči stejně představit to místo, který já se jim snažím jako vykreslit v jejich představivosti. Takže to záleží na hrozně moc věcech. Tak. Takže NPCčka. Zajímavý, zapamatovatelný a toho docílíte jedním až třema bodama nějakých těchto těch prvků, ať už fyzických, mentálních nebo nějakýma rekvizitama, prostě něčím, čím je odlišíte od čehokoliv jiného. Důležitá věc. Když pracujete s NPCčkem a připravujete si ho dopředu, tak to NPCčko by mělo mít nějaký účel a nějaký cíl, o který se snaží. Nemusí to být vždycky záporák družiny, ale i ten hostinský má cíl. Snaží se o něco, snaží se prodat. Snaží se zapůsobit na tu družinu, aby k němu chodili častěji. A ve chvíli, kdy vy jako PJ znáte cíl ty postavy, víte, o co se snaží, tak ji můžete mnohem lépe a přirozeněji zahrát. Můžete líp improvizovat, protože znáte její motivaci. Když se setká s tou družinou, tak víte, co chce, víte, že jim chce něco prodat, nebo od nich něco potřebuje, nebo se je snaží svést na špatnou stopu, nebo se je snaží odradit od něčeho. Prostě má nějaký cíl a když vy ho znáte, tak ho pak dokážete odimprovizovat podle toho, s čím ta družina přijde, na co se bude ptát, co budou chtít, tak se vám to líp bude hrát. A hlavně, když se k němu ta družina vrátí za týden nebo za měsíc, tak si nemusíte znova z hlavy vymýšlet, o co jde, protože vy znáte pořád ten účel a zase můžete reagovat. Jestli dosáhnul toho, co chtěl, nebo nedosáhnul, jestli tu družinu přesvědčil, nebo nepřesvědčil. Víte, jak to dopadlo, to jeho snažení, a na základě toho on zase o 14 dnů později bude s tou družinou mluvit úplně jinak. Takže pokud potkáte někoho, jehož cílem je zabránit družině, aby třeba šla na nějaký nebezpečný místo. Myslí to s nima dobře. Jo, myslí to s nima dobře a chce je uchránit nebezpečí. Takže on za nima jde a snaží se je přesvědčit. Je naléhavý a vy hrajete naléhavýho člověka, který se zoufale snaží, aby tam nechodili. A když ho potkají za týden, tak šli tam nebo nešli? Pokud tam nešli, tak je klidnější, je vyrovnanější. Oni ho poslechli, on třeba si myslí, že mu jako mají být vděčný, protože je třeba zachránil od nějakého rizika. A už se vám hraje krásně. A nebo tam šli a on je naštvaný, že ignorují jeho rady, že on se snaží, on za nima běžel, on riskoval vlastní život, jo, aby jim donesl třeba nějakou zprávu a oni to ignorovali, tak prostě s nima zase bude jednat úplně jiným způsobem. Ale tohle všecko je krásně realistický a uvěřitelný, když to takhle odehrajete. Ale to můžete pouze v případě, že znáte ten účel a tu snahu ty cizí postavy. Takže si napište někde k těm třem bodům, proč ta postava s tou družinou vůbec komunikuje. To je jedno, jestli oni jdou za ním nebo on za nima, ale proč se s nima vůbec baví? Co od nich chce nebo co oni chtějí od něj, co mu za to nabídnou? Co mu za to vůbec můžou nabídnout? Že družina ho začne třeba ukecávat, nechtějí mu platit peníze, chtějí na ně použít třeba nějakou páku, nějaký vyjednávání. A zase, pokud vy znáte tu postavu, víte, co ta postava chce, tak víte, na jakou strunu ta družina může zabrnkat, aby jim vyšel vstříc. Takže napsat si nějakou poznámku, co je cílem tyhle postavy. Jo, co je účelem, o co se ta postava snaží, ta cizí postava. Co chce. Měj se, bráčio. No vidíš, hele, člověče. Paradoxy, paradoxně, zrovna tuhle postavu si vůbec nepamatuju. Všechny vlastnosti, zajímavosti, já si vůbec nepamatuju nějakýho Ciria. Pamatuju si dost postav z Game of Thrones, ale za prvý je to už dlouho, co jsem to viděl, a za druhý v posledních sériích už jsem nějak ztrácel pozornost, takže mě to až tak netrápilo. Ale četl jsem i knížky a Sirio mě teda absolutně minul. Takže asi tak zajímavý nebyl. Ale zrovna Game of Thrones je taky pěkný. No vidíš. Haha. A jsme u toho. Dokonalý příklad toho, kdy jméno nikomu nic neřekne, ale když ho popíšete,
pár slovama. Ten, co učil Ariu Šerm, tak už vím. Co říkáme smrti, dnes ne. Jo, to je přesně to, o čem mluvím. Že vy můžete vymýšlet jako extra jména pro veškerý vaše CPčka, ale družina nebo někdo si to pak zapamatuje podle něčeho úplně jiného. Takže tady teďka paradox, společně jsme vám ukázali naprosto názorně, geniálně, jak to funguje. A jak funguje i vaše družina, jak funguje paměť. Výrazný bod. Takže tím, že teďka to tady krásně ukázal, takže moc díky za spolupráci. Nebylo to domluvený předem. Ale naprosto názorně krásně ukázaný, že mnohem lepší je krátká věta, která definuje postavu, než nějaký jméno, který si nikdo nebude pamatovat. Tak, NPCčko musí mít účel. Dál, cizí postava má nějakou náladu a nějakou povahu. Nemusíte si to psát. Tohle už je něco, co můžete zaimprovizovat, protože to se může měnit z hodiny na hodinu. Takže to už nemusíte mít dopředu napsaný. Ale snažte se vymýšlet, aby všechny postavy, které vaše družina potká, tak se s nima jako nebavili úplně normálně. Každý člověk, který ho potkáte, není v nějaký takový ty šedý zóně, kdy prostě dobrý den, co pak potřebujete, dobře, OK, děkujem, nashledanou. Takhle to v životě nefunguje, lidi jsou smutný, lidi jsou naštvaný, lidi jsou veselí, mají dobrou náladu, mají blbou náladu, jsou protivní, protože jsou nevyspalí nebo jsou unavený. Je miliarda emocí, citů, pocitů, všeho, co ty lidi prožívají. Tak zkuste, ne každý, ale některým těm cizím postavám nějakou tuhle emoci dát. Jo, protože ve chvíli, kdy družina každýho potká, on prostě, a dobrý den, co pak potřebujete, a prostě se s nima baví, tak to všecko splyne do šedi. Ale ve chvíli, kdy jedna ta postava bude unavená, bude u toho zívat. No, co potřebujete? Oh. A snaží se jich zbavit. Tak najednou prostě to je něco novýho, něco jinýho. Jo, my jsme mluvili už 10 huskinskýma, všichni jsou rádi, že přijdem na večeři a najednou jeden je utahaný a chce nás vyhodit z baráku, to je divný prostě. Třeba tím ta družina začne přemýšlet, proč, třeba to jenom předstírá, třeba tady má nějaký jako tajný dostaveníčko zlodějskýho cechu a chce nás odsud vyšoupnout, jo. Najednou to jako rozehrává něco dalšího a třeba tohle družina bude řešit nahlas a vás napadne, to je dobrý nápad, tak to tam dáme. A zaimprovizujete to, že hospodský tam má jako tajný sídlo zlodějského cechu a potřebuje vždycky jako hosty vypakovat pryč a najednou to zase generuje nějaký nápady a něco dalšího. A přitom vy jste jenom zkusili, OK, tak udělám jednou hostinského unaveného. Každý hostinský je někdy unavený. Jo, takže nezapomínejte těm cizím postavám dávat nálady a povahu. Povahu má taky každý jinou. Jo, někdo je prostě od přírody protivnej a dá spoustu práce, aby se k vám choval milé. Někdo zase je sympatiák, milej, každý mu hnedka důvěřuje. Dávejte tam tyhle ty věci, protože tím taky zaprý odlišujete ty postavy mezi sebou a za druhý se vám s nás hrajou. Vy nemusíte mít žádný jako extra herecký nadání, abyste odehráli nějaký speciální niance v emocích a záchvěvy ve očích a chvění hlasu nebo něco takového. Stačíš prostě jednoho skinskýho budete hrát protivního a druhýho vysmátýho. A už to odlišuje prostě ty dva skinský od sebe. A už ta družina si může říct jako druhý den, hele, máme zase k večeři, za tím protivným nepůjdem, půjdem k tomu veselýmu, tam je větší sranda. Jo, ten protivný na nás byl hnusný a určitě nám ještě jako dal dražší jídlo. Jo, už jenom tím, že tahle družina se o tom takhle začne bavit, tak vytváříte živější svět a ta družina začíná mít o ty lidi zájem. To není jenom o tom, že se jako o ně zajímá, ale že si pamatujou tu jejich povahu a že na ně nějak reagujou. Když přijdou do města a tam budou tři hospody a každý hostinský bude stejný, tak ty družině je úplně jedno, kam půjde. A v tu chvíli ty družině je jedno, co se v tom městě jakoby děje. Ale ve chvíli, kdy dáte každému tomu hostinskému nějakou povahu a ta družina si jednoho z nich oblíbí a druhý ho bude nesnášet, tak tam vytváříte jakoby emoce a vztahy mezi družinou a cizíma postavama a to je super. Protože na základě toho zase můžete roleplayovat, můžete jim dát a někdo si s nima chce dát sraz a zase si s nima třeba chce dát sraz u toho protivného hostinského, protože to je jeho kamarád. A zase už to generuje nějakou zápletku, už to zase generuje, ty družině se tam třeba nechce, řeknou, hele, nejdeme tam všichni, půjde tam jenom jeden z nás jako zástupce, jo, nebo něco takového. A tohle všecko prostě rozvíjí ten příběh, rozvíjí tu hru,
dělá ho živější a realističtější. A přitom stačí hrozně málo. Jo. Hustý. Hustý paradox, pěkný. Jaký zajímavý nápad. Jo, tohle by se mi hrozně líbilo, i fakt družina jako se s někým seznámí a potká ho za měsíc a on jim bude to říct, že se jmenuje úplně jinak. Tohle je náhodou skvělý. To je jaký dobrá inspirace, jak pracovat třeba se jménama u někoho, asi ne hostinský ve městě, ale nějaký poutník nebo právě nějaký domorodci v džunglích a podobně. Tak tohle je dobrý tip, tohle je hezký, děkuju. Takže, nálada, povaha. Inspiraci tady opět čerpejte z filmu, od různých herců. Zkoušejte si to, zkoušejte si předvádět. Johnnyho Deppa jako Jacka Sparrowa, jak se motá, jak mluví. Zkusit Sarumana, jak prostě se chová, jak je prostě trošku nad těma ostatníma, jak si o sobě myslí, že je něco víc. Jo, tahejte si to a klidně si to poznamenejte k těm cizím postavám. Já třeba si tohle poznamenávám podle hlasu. Jo, když jsem hrál tady Kapibaru, tak jsem si řekl OK, Hobbit a dám mu povahu, prostě je mrázek, mrázek ústředna. Jo, už to je hodně starý, tak nevím jestli, na Evropě dvě, prostě je hezucký. Jo, tak jsem si řekl, dobrý, tak mu dám tuhle tu trošku jako namistrovanou protivnou a podobný hlas. A prostě zkusím ho odehrát jako mrázka. Jo, a v tuhle chvíli jsem měl jakoby definovanou, v podstatě jedním slovem, jsem si napsal kapibara pomlčka mrázek a v tu chvíli jsem měl definovaný hlas, jakým bude mluvit, chování, jakým bude jednat s ostatníma lidma, jo, nějaký jako jeho pocit sám ze sebe, jaký má a nebyl problém ho odehrát. Protože prostě jediným slovem, tím, že jsem ho připodobnil k někomu, koho znám, tak už to tam se cvaklo. Jo? A takhle vy můžete jakoby si popisovat tímhle jedním nějakým jménem nějaký známý postavy kohokoliv ve vašem světě. Jo? To nemusí být, jako nemusíte tu postavu kopírovat vyloženě, ale máte tam prostě čtyři království, v každém království vládne nějaký král a řeknete, tenhle bude zhruba jako, když jsme tam měli Hru o trůny, tenhle bude jako Tyrion Lannister, v této zemi bude někdo jako Denethor a tady bude král, který se bude chovat jako Barbar Conan, který usednul na trůn a má všecko na háku. Jo? A prostě jenom tímhletím už jim dáváte povahu, nějaký způsob, jakým mohou jednat s lidma. Už to generuje třeba, jak to království bude vypadat. Protože království, kterýmu vládne Tyrion, bude vypadat určitě úplně jinak, než království, kterýmu vládne Barbar Conan. Jo? Jiná nálada v ulicích, jiný přístup šlechty, jiný zákony, jiný podmínky tam, jo. A tohle všecko jenom tím, že si to připodobníte k někomu, koho znáte, abyste jako zhruba věděli, kterou povahu mu dát. Takže tohle tam klidně dávejte. Další bod, nelidský cizí postavy by se měly skutečně chovat nelidsky. Přemýšlejte nad tím, co odlišuje tu rasu od lidí. Mám tady poznámku, elfové nejsou lidi se špičatýma ušima. Elfové nejsou lidi se špičatýma ušima. Elfové jsou bytosti, které dokážou žít v některých světech, teda tisíce let. Jejich přístup k životu, jejich přístup k ostatním lidem, k nižším rasám je úplně jiný než lidský. Tak to promítněte do těch cizích postav. Zrovna jeskyně a draci třeba to tam zkusili docela hezky promítnout, takže zkuste pročíst příručku k jeskyním a drakům, kde ty rasy jsou rozepsané jakoby odlišně od těch lidských. Ta trpasličí, ta elfí myslím, že je jako hodně, hodně připodobněná jako k tomu prostředí, ve kterém žijou. Hobiti zase jsou hodně zaměřený na jídlo, který zrovna jedí. Takže prostě zkuste vytáhnout z ty postavy něco, co jí definuje jako tu rasu. Například budou družina bude jednat s nějakým elfem a řeknou, že jako spěchaj a on řekne dobře, až to budu mít hotový, tak vám to přinesu.
A družina žije v domnění, že to dorazí jako za hodinu, za dvě nebo druhý den. A elf přijde za 14 dnů. A družina jako, co je, co se děje, to jsme říkali, že spěcháme prostě, to nejde takhle. A elf jako, no však jsem spěchal. Protože pro elfa 14 dnů je jako mrknutí oka, když žije tisíce let. Pro něj 14 dnů je chvilička. Jo, a už třeba jenom tímhle, že prostě takhle bude mluvit, jako pro něj opravdu třeba rozhodnout se není záležitost 5 minut, ale třeba několika hodin. Já to promyslím. Jo. Nepředpokládám, že by se rozmýšlel 8 hodin, co si dá dneska k večeři, ale pokud družina třeba bude chtít, aby s nima spolupracoval, tak se nerozhodne během 2 minut. Jo, půjdu s váma, nebo ne, nepůjdu s váma. Ale prostě si to fakt nechá třeba 2 dny projít hlavou, protože nespěchá, má čas. Jo, takže to je třeba příklad toho, jak se dají uchopit elfové jako ty dlouhověký. Jak se dá jako fakt vykreslit povaha toho národa. Aby to nebyl jenom člověk se špičatýma ušima. Člověk si nevezme na rozmyšlení 14 dnů něčeho, co prostě zabere 20 minut. Třeba rozhodování, jo. Ale elf klidně, protože on ten čas má. Takže zkuste tam najít nějaký tyhle prvky, kterýma i jednotlivý rasy od sebe odlišíte. A zase to trošku posune ty cizí postavy někam jinam. A třeba to zase opět vykrystalizuje v nějaký vztahy. Družina přijde do hospody a řekne, potřebujeme se tady s někým domluvit. Tamhle sedí elf a tamhle sedí trpaslík. No s elfem už my jako mluvit nebudem, to zase bude na týden. My potřebujeme někoho, kdo bude rázně jednat. Takže půjdeme spíš za trpaslíkem. Jo? A už zase je ten svět živější, realističtější. Už tam zase něco promítá. Není to jedno, jestli jdou za elfem nebo za trpaslíkem. Není jim to jedno, protože už mají k těm rasám nějaký vztahy, které vykrystalizovaly z toho, jak je ta rasa, jaký má přístup k něčemu. To nemusí být zrovna čas. Udělejte si ve vašem světě klidně elfy uspěchaný, který se o všem rozhodují ve vteřině, který všude furt spěchají, který chtějí všechno hned, okamžitě, klidně. Jenom prostě ty nelidský cizí postavy udělejte jiný než lidský. Jo, aby skutečně třeba jejich pohled na svět byl úplně jiný než lidí. Proč ne? Tak, co se týká jmén, vidíte, že ke jménům se dostávám až skoro na konci tohodle, jo, až na konci tyhle tvorby NPCčka. Tenhle blok, co děláme, tak je před hrou, jak se připravit. A ten další blok, k kterému se dostanu za chviličku, je potom, co dělat při hře. Takže skutečně až nakonec bych řešil jméno. Jak jsme si ukázali před chvilkou na panu Forelovi, jména nejsou až tak důležitý. Spousta hráčů si je nepamatuje. Spousta lidí si je nepamatuje ani z filmů, ani ze seriálů. Jo. Jména prostě proklouznou pryč. Důležitější jsou většinou ty vizuální prvky, o kterých jsme se bavili na začátku. Ale ty postavy se nějak jmenovat musí, aspoň většina. Takže doporučuji nějaký jména, které budou hezky sedět. To znamená něco, co se třeba trošku, nemusí to být úplně tak klišovitý, jak to teďka řeknu, ale nějaký jídelní a květinový jména k hobitům. Jo? Sam Křepelka a další. Teďka si nepamatuju žádný nějaký Kvíteček, jo, a pan Fialka a podobné věci. Kuřátko. Takže, jakože k těm hobitům se to prostě hodí. Jo, nebude se k hobitovi hodit Sir Emmanuel Lord z toho a toho a tak podobně. I když zas na druhou stranu, pokud už nějaký hobit takový jméno mít bude, tak to může být právě to, čím je význačný. Že takový jméno nějakým způsobem získal, že má nějakou historii, nějaký důvod a bude výjimečný právě tím vznešeným jménem, který by se hodilo k elfímu princi. No. Takže dát jména, který budou sedět. Jo, když si prolistujete většinu příruček, tak tam vždycky jsou nějaké jako typy, inspirace, jak zhruba by ty jména mohly vypadat. Opět, nemusíte to kopírovat, ale ve vašem světě, ve kterém hrajete, zkuste třeba odlišit trpasličí jména od elfích, od lidských, od hobitích.
aby už podle jména se dalo jako typnout, OK, tak tady jako pan Pivoňka asi nebude elfí princ, asi to bude nějaký buď člověk nebo hobbit. Zase Khuzdul Khazmal bude nejspíš trpaslík pravděpodobně, jo. Takže nějakým tímhle způsobem s tím můžete pracovat se jménama. Nedělejte je překombinovaný, protože se už vůbec nikdo nebude pamatovat. Tím neříkám, že se každý musí jmenovat Tom, Bob a podobně na tři písmena, ale tři, čtyři slabiky maximálně si myslím pro jméno. Koukněte se do reálného světa, koukněte se kolem sebe. Kolik jmén má víc než tři slabiky? Mnoho jich nebude. Takže nedávejte ani do těch fantasy světů, pokud to opět není nějaký třeba elfí šlechtic, který má mít sáhodlouhý jméno a je tím význačný, nebo pokud to není jméno prastarýho draka, na kterým si každý zláme jazyk, tak dvě, tři slabiky jsou úplně optimální. Jo, nevymýšlet žádný překombinovaný záležitosti, nezdržoval bych se křestním a příjmením. U spousty těch důležitých lidí to třeba jako může být zajímavý, ale družina jim stejně nebude říkat celým jménem. Vyberou si jedno z nich a budou mu furt říkat stejně. Jo. Takže s tímhle počítat, abyste zbytečně nevymýšleli komplikovaný jména, který nikdy nikdo nepoužije. Zrovna Tolkien je úžasný příklad toho, jak jako hezky pracovat se jménama, protože jeho jména pro hobity jsou dokonalý, Bilbo, Frodo, Sam, Pippin, Smíšek. Jednoduchý, krátký jména, ale nepřekombinovával ani ty jména těch ostatních. Elfí král, Elrond, dvě slova, dvě slabiky. Jo, Legolas, tři slabiky. V družině, Aragorn, Boromir, Gandalf, tam nikdo neměl jméno, příjmení, Gimli. Jasný, rázný. A Gimli trpasličí, začíná to na G, je tam M. Legolas, zase L, E, A, L. To jsou takový ty písmena, které se k těm elfům hodějí. A hodně se u elfů používají třeba ty samohlásky. Stýku K, H, Z, D, G, M. Takže tyhle ty záležitosti. A lidský, pak ty fantasy jména lidský, jako Aragorn, Boromir, Faramir. Jo, hezky se s tím pracuje, jsou takový jako fantasy jména, dobře vyslovitelný, nezláme si na tom nikdo jazyk. A ještě tam bylo hezky jako vidět ta odlišnost Boromir, Faramir, prostě Gondor. Jo, podobný jména, sourozenci. V Rohanu, Éomer, Éowyn, Théoden, se tam zase opakovali ty podobné kořeny těch slov. A už podle jména jste poznali, že to je někdo z Rohanských. Takže tímhle způsobem prostě fakt ten Tolkien je úžasný příklad toho, jak pracovat se jménama. A trošku si myslím, že to přehnal v Silmarillionu, protože vyznat se ve všech těch Fingolfin, Finarfin, Felagund, Finrod a podobně je docela na palici. Tam už to je trošku vyšší level, ale ten Pán prstenů je prostě krásně zpracovaný, takže podobně přistupte k vaším jménům. Tím neříkám, že musíte mít všechny elfy, laj, ej, al, podobně, je, a, je, dvojhlásky, samohlásek a tak, ale udělat tomu nějaký vzor a toho se pak ve vašem světě držet. Aby prostě ty jména byly typický třeba pro nějakou rasu, nebo pro nějakou oblast, pro nějaký město, pro jednu rodinu. Něco, co prostě jakoby zahrne tu skupinu těch lidí. Tak, další doporučení, používejte u toho tituly a počítejte s tím, že družina bude používat ty tituly a ne ty jména. Starosta, hospodský, pán města, baron, velitel stráže. Jo. Jarda Pěnička, velitel stráže. Družina stejně bude říkat, jdem za velitelem stráže. Jardu Pěničku si nebudou pamatovat. Jo. Takže používejte tituly, aby se to snadno odlišilo od sebe a počítejte s tím, že družina ty tituly bude používat, takže nemusíte dávat tolik péče tomu jménu třeba. Jo, pokud tam budete mít Hostinskýho a družina bude furt mluvit o Hostinským, jdeme k Hostinskýmu, jdeme ke Kováři, jdeme za starostou, nepotřebujou složitý jména tyhle lidi. Opravdu ve Fandalínu starosta vestička. Proč ne? Stejně každý říká, jdeme za starostou.
Jo, málo kdo si za měsíc bude pamatovat, že se starosta jmenoval Herbert. Ale ten titul je to, co jsme se říkali na začátku, co definuje tu postavu nějakým konkrétním bodem, kterým ta družina to může shrnout. Nemusíme říkat, jdeme za tím velkým tlustým, který šéfuje městu a jmenuje se Herbert Vestička, jdeme za starostou. Takže ty tituly jim tam dejte, budou se jim hodit a vám taky. Tak a tohle byly body a tipy, jak si připravit postavu před hrou. Takhle nad nima přemýšlejte, ne nad všema, ne u každý cizí postavy používejte všechny tyhle body, jo, abyste se tím nezahltili. Ale když u každý cizí postavy vyberete jeden, dva z těch bodů, o kterých jsme mluvili a budete je na ní aplikovat, tak uvidíte, že ty postavy budou zajímavější, realističtější, že budou od sebe odlišný, že budou rozpoznatelný, že na ně bude družina ráda vzpomínat a že se s nimi bude hezky pracovat i družině, i vám. Protože budete přesně vědět, o kom mluví družina nebo o kom mluvíte vy. Nebude tam taková ta situace, půjdeme za takovým tím vysokým černovlasým a družina, ani družina se neshodne, koho mají na mysli, protože každý myslí někoho jiného a PJ je úplně zmatený, protože ten borec, o kterým si myslí, že mluvěj, tak byl zrzek s velkýma ušima. Takže když tam dáte ty jasně definované věci, tak ušetří vám to spoustu práce a přemýšlení, o kom kdo vlastně mluví. Tak, při hře. Vrhneme se do hry. Dneska je vás tu vážně nějak málo, nicméně, ať se nenudíte, napište mi do chatu pár nějakých jakoby jasně postav, které jsou definovány něčím konkrétním. A z vaší hry, jo, z vašeho RPGčka, pokud jste hráli dračák, D&Dčko něco, a byla tam nějaká postava, která vám uvízla v hlavě, tak napište třeba uvíznul mě v hlavě král jedné země, protože seděl na vozíčku a byl slepej. Jo, nějak takhle jako krátce definujte, o mě nejde, ale když tam takhle vypíšeme třeba 10 nějakých postav s tímhletím nějakým konkrétním definujícím prvkem, tak to třeba inspiruje spoustu dalších lidí, kteří tohle video uvidí a řeknou si, hej, to je dobrý nápad, to ve své hře použiju taky. Takže jako inspiraci pro ostatní tam pište postavy, které by vám uvízly v hlavě a o který byste se chtěli podělit, aby je mohl někdo další klidně použít. Tak. Na nějaký herectví NPCček možná udělám samostatný klasický video PJ Craftu, ať sám s tím dá víc pracovat, ale tady jenom aspoň ve stručnosti, co se týká hraní rolí, používejte hlasy, používejte řeč těla a používejte rekvizity. To jsou tři věci, které můžete používat, abyste odlišili tu postavu od těch ostatních. Viděl jsem několik videí na YouTube, kde nějaký borec učil lidi měnit různě jako hlas, ale většinou to dělal jako, že dáte si játek za zuby, posunete trošku pusu doleva, vyceníte zuby, vysunete spodní čelist. Když budete poslouchat tyhle ty rady, tak bude každá vaše postava mluvit jako dement. No, protože jedna postava bude mluvit takhle, druhá bude mluvit takhle, třetí zase bude mít vyceněný zuby. Hráči vám nebudou rozumět, vás bude bolet tlama po 5minutovém rozhovoru a všichni postavy budou jak dementi, jak retardovaný. Takže tohle ne. V podstatě několik věcí, co můžete dělat. Za prvý mluvíte svým normálním hlasem. Tak, jak mluvím teďka, to je prostě normální hlas. To je jeden hlas, který můžete použít. Další je, používejte nějaký vyšší. Běžte někam nahoru, používejte nějaký vyšší hlas, který máte a se kterým můžete pracovat. A může to být buď ženská, nebo to může být nějaká stará, nějaký starý dědeček. Prostě hubnout to trošku vejš. A nebo potom můžete jít dolů a mluvit tím hlasem jako Saruman, který teďka začarovává Gandalfa, aby s ním udělal blá, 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 se sílá zaklínadlo Aisliar, Nachylar a blá, blá. Jsou tři pozice. Normální, vysoký a hluboký. Potom můžete měnit tempo. Můžete mluvit svým normálním hlasem, nebo normální rychlostí, normálním tempem, jak mluvíte. Nebo ten člověk může hrozně rychle drmolit, jako to třeba měla hospodská, když jsem hrál Temné časy.
Akorát, že když u toho drmolíte, tak je potřeba to mít dopředu trošku promyšlený, abyste viděli, o čem vlastně máte mluvit, protože když nebudete vědět, o čem máte mluvit, tak budete za chvilku drmolit sračky a nikdo vám nebude rozumět, protože vy vlastně sami nebudete vědět, co vlastně máte říkat. A nebo ten člověk může mluvit celkem pomalu a rozvážně. A v takovém případě máte vždycky čas si rozmyslet, co vlastně chcete říkat. Potom může mluvit normálně hovorově. Hele, ty pojď sem a dostaneš přes držku až ti jednu fláknu, ty šmejde, a kam se cpeš ty, aby tam udělejte tohle. A nebo může mluvit tak jako vznešeně a spisovně, chtěl bych být na vašem místě, neboť ve vaší pozici bych se cítil mnohem lépe. Jo? A v tuhle chvíli už máte normální, vysoký, hluboký, máte rychlej, normální, pomalej a máte nějaký hovorovej a vznešený a už to je samo o sobě 7 hlasů a vy chvíli začnete kombinovat mezi sebou. Hovorovej, pomalej, normální, vznešený, hluboký, nebo vznešený, vysoký, tak už těmahle kombinacemi dostáváte na desítky různých hlasů, se kterými můžete pracovat, aniž byste se museli učit mluvit nějakým jako speciálním jazykem nebo někoho imitovat nebo něco takového. Jenom kombinace tohodle vygeneruje 20-30 hlasů, který můžete použít a budete potřebovat. Když potřebujete sem tam tam zadat něco úplně jiného, tak můžete lidi, který znáte, který nějakým způsobem mluví. Někdo prostě láskuje a má prostě problém vyslovovat z a zl. Někdo zase má takový ten nosový hlas a bude mluvit jako mrázek u kapibara. Jasný, ne, šmejdi. Můžete používat nějaký hantec. Jak jsem tam přišel, ne, a vlítnul jsem na něj, jsem na něho kouknul a on když na mě kouknul zpátky, jak jsem mu takovou lísknul a šel normálně na prdel, ti říkám, že takhle prostě si to vyřídím s každým, ne? Jo, a tohle jsou ale hlasy, který můžete natrénovat, že někde posloucháte, někde se vám prostě jako zalíbí, hej, to je super hlas, ten si vyzkouším. Nemusí to být přesná kopie, prostě to bude nějaká vaše verze tohohle hlasu. Ale používejte je výjimečně. Jednou z 10 z 15 postav někdo mluví takhle výjimečně. Ten člověk může šišlat, člověk může koktat, člověk může mluvit opravdu nějakým nosovým hlasem. Člověk si můžete tlapat na jazyk. Jo, můžete vymýšlet tyhle ty kraviny, ale fakt jako sem tam něco odlišit. A ve chvíli, kdy to takoby takhle odlišíte něčím takhle výrazným, tak ten hlas by měl být jeden z těch definujících prvků ty postavy. Jestliže nějaká postava bude koktat a bude prostě na tu družinu mluvit hrozně koktavě, než to z ní vypadne, tak v tu chvíli nemusíte příště družině říkat, koho potkali, ale družina bude někde stát a vy začnete a najednou se za vašíma zády ozvalo. To jsem rád, že jsem vás potkal. A v tu chvíli družina ví, s kým mluví. Nemusíte říkat jeho jméno, nemusíte ho popisovat, nemusíte říkat nic, jenom tím, že začnete mluvit tím koktavým hlasem, tak družina ví přesně, kdo tam stojí a s kým se baví. A to je ten jasný definující prvek, stejně jako Mr. Yoda a jeho slovosled. Další věc, se kterou můžete pracovat, tak je řeč těla. Jestliže někdo prostě bude zakloněný borec, takhle prostě ruka na opěradle a bude si ležerním hlasem jako s někým mluvit, tak je to úplně jiný borec, než když úplně stejným hlasem, úplně stejným tónem, úplně vším bude mluvit někdo, kdo je prostě takhle schoulený a mluví na ně tak jako nejistě. Jo? Už jenom tím, že prostě se jinak posadíte, se schoulíte, místo abyste byli rozvalený jak největší king na trůnu, tak už v tu chvíli zase ta družina tu postavu vnímá úplně jinak. Můžete se postavit, můžete se skrčit, můžete mít sklopenou hlavu,
Můžete mít vystrčenou bradu, protože na ně mluvíte z vrchu jako nějaký šlechtic. Jo, a jenom prostě těmahle jednoduchýma pohybama opět odlišujete jednu postavu od druhý, aniž byste museli měnit hlas. Takže tímhle vším si to můžete ujednodušit. A pak samozřejmě rekvizity. Šátek na hlavu, brejle na oči, dýmka do pusy, hrnek do ruky. Jo, ve chvíli, když vezmete nějaký pohár. Jo, to jsem s váma zrovna včera chtěl mluvit, ale nepotkal jsem vás, takže vám to vyřídím dneska. A už chvíli, už mě tam mrzky naskakuje, že je třeba mírně přihoupilej ten člověk, takže v tom má asi něco ostřejšího. Jo, a už jenom ta rekvizita prostě v té ruce zase dělá nějaký další dojem, protože oni vědí, že nikdo jiný s nima s hrnkem v ruce nemluví. Jenom tenhle, se kterým se potkávají, on permanentně drží v ruce něco, z čeho chlastá. A už zase to je jasně definovaný prvek nějaký postavy. Takže používat i rekvizity. Další tip při hře, když hrajete postavu, můžete zapojovat prostředí kolem vás. Jste v nějakém prostředí, nejste ve vakuované bublině, ve který mluvíte s tím jedním člověkem a nikde jinde nikdo okolo není. Jste v nějakém prostředí, pokud teda nejste někde o půlnoci na hřbitově, ale jste v nějakém prostředí. To znamená, že ten člověk jako může komunikovat i s lidma okolo. Mluvíte s námořním kapitánem, který vyjednáváte cestu lodí, ale on tam nemá jenom vás, on tam má i ty ostatní okolo, nebo tu vaši družinu. On má spoustu práce, on spěchá, on musí, dobře, domluvíme se, cesta je za 10 zlatých a najednou se vykloníte pryč a budete mluvit na někoho, kdo tam vůbec není. Ta družina prostě si všimne. Aha, tady jsou další lidi okolo, dobře, to je zajímavé. Jo, to znamená, ten kapitán bude mluvit s družinou. Jasně, domluvíme se na cestě. Prosím tě, ty bedny složte tamhle na to třetí molo a potom začněte nakládat tamhle ty pytle, kde jsme to skončili. Jo, cena. Říkal jsem 10 zlatých, že jo? Jo, a už tím, že odskakujete k někomu jinému, ať už to bude v hospodě, ať už to bude někde v přístavu, ať to bude normálně na ulici, kde ten obchodník mluví se třema dalšíma zákazníkama, tak ten rozhovor oživíte. Bude zajímavější. Ne každý má čas jenom na tu vaši družinu. Ne každá postava se věnuje jenom ty vaší družině, mají spoustu jiných prací a úkolů. A zase ten svět bude vypadat živější, že tam není jenom ta družina a to je jedno CPčko, který čeká, až za ním milostivě přijdu, aby si s nima popovídal. Takže zapojujte prostředí kolem. Tak, pokud družina mluví s nějakým CPčkem, tak ten rozhovor by měl mít smysl. Co tím mám na mysli? Tím mám na mysli, že samozřejmě neříkám, že v rámci nějakého roleplaye si nemůžou jen tak s někým pokecat. Samozřejmě, že můžou. Ale pokud se bavíme o nějakým zajímavém CPčku, tak to CPčko by mělo mít vliv na ten děj. To znamená, že každý ten rozhovor s takovýhlema CPčkama, ne úplně každý, který proběhne, by měl mít smysl a význam. A to poznáte tak, že na konci toho rozhovoru nastane nějaká změna. Nastane změna. Něco se změní. Družina získá novou informaci. Nebo družina bude mít zákaz někam vstoupit a musí najít jinou cestu. Nebo družina dostane nějaký úkol, za kterým se mají vydat. Nebo družina dostane na konci rozhovoru nějaký předmět, který jim pomůže, odměnu, nějaký lektvar do budoucna. Prostě něco je jinak, než bylo na začátku rozhovoru. Něco získali, něco ztratili, něco se změnilo. V takovém případě, ideálně, když ta změna má vliv na příběh, tak to znamená, že ten rozhovor měl smysl, že byl důležitý, že stálo za toho odehrát. A v tu chvíli už víte, že to nebyl zabitý čas, že jste si jenom nepovídali o počasí, i když i to samozřejmě v rámci roleplay občas může nastat, proč ne, jako není na tom nic špatného. Ale pokud se bavíme o zajímavých CPčkách a o tom, jak rozvíjet tu hru dobrým způsobem, tak pracovat s těma rozhovorama, aby měli nějaký smysl. Ve chvíli, kdy víte, že ten rozhovor přináší změnu a že má smysl, tak má smysl ho roleplayovat, užít si ho, odehrát ho celý.
Ve chvíli, kdy se někdo jenom baví o počasí v hospodě, protože jako se děje večer v hospodě, tak si popovídají se servírkou, tak nemá smysl ten rozhovor prodlužovat. Prohodíte pár vět, dobrý, roleplayovali jsme, že družina jako se bavila se servírkou, a pokud na tom ta družina netrvá, že si s ní fakt chtějí popovídat, ale jen tak jako nadhodili dobrý slečno, jak se dneska máte, tak jako PJ to prostě zase odehrajte dál, udělejte střih a přesuňte se k nějaký další akci. Jo, není potřeba sedět a půl hodiny odehrávat roleplay, jak družina u večeře mluví se servírkou, protože zrovna nemají nic lepšího na práci. Pokud to družinu baví a pokud to PJ baví, tak klidně. Ale mě jako PJ a většinou ani moji družinu to nebaví, takže tady je normálně filmový střih a jdeme k něčemu zajímavějšímu, kvůli čemu ta družina přišla hrát. Takže rozhovory by měly mít smysl a cíl. Nějaká změna na konci. Občas v tom rozhovoru můžete budovat napětí. Ne každý rozhovor je procházka růžovým sadem. Není to všecko dobrý den, jak se máte? My dobrý, my taky. Chtěli bychom koupit meč za 2 zlatý, tady dobrý. Naschledanou, děkujem, tady máte stříbrný a zpátek. Jo? Všichni nejsou takhle pohodoví a v klidu vyjednají, co je potřeba. Zapojte tam emoce. Někoho můžou štvát, jak jsme se bavili na začátku. Některá ta postava může být protivná, naštvaná, spruzená, unavená, nevyspalá. Takže čím delší ten rozhovor je, tím protivnější a nasranější je třeba ta postava, tím více jich chce zbavit. A ta družina o to víc tlačí, protože ještě nezískali to, co potřebovali zjistit. A v tu chvíli se to může pouze herně, ne mezi hráčema, ale mezi těma postavama, třeba vyhrotit do nějaký hádky, do nějakého napětí, nějakého tlaku. Jo? Nebojte se odehrát i takovýhle věci. Ať se družina pohádá s nějakým strážným klidně. Ať tam na sebe řvou. Postavy, ne hráči, prosím vás. Jo? Vždycky musíte odlišovat, co je ještě v pořádku herně a kdy už začínají být fakt naštvaný hráči a tam je potřeba to včas stopnout. Takže tady se bavíme o postavách, o cizích postavách a o postavách hráčů. Ne o hráčích. Jo, takže klidně budovat nějaký napětí a třeba NPCčko, který s družinou spolupracuje, tak může mít úplně rozdílný názor na nějakou situaci. Někdo jim zadá úkol a družina si řekne, dobrý, v pohodě, tak tam vlítneme, vyrazíme dveře, povraždíme celou rodinu, sebereme truhličku a máme vyhráno. A ta cizí postava je absolutně proti. Pro ní to je naprosto nereálný a může vzniknout hádka mezi družinou a jejich zadavatelem úkolu. Proč ne? Jo, má rozdílný názor. A to ještě ten rozdílný názor může být zajímavý tím, že obě dvě ty strany mají nějaký argumenty a všechny ty argumenty jsou správný, pravdivý a reálný, ale navzájem si můžou odporovat. Jo, můžete mít názory logický, nebo argumenty logický, emoční a morální. To jsou 3 druhy argumentů, které můžete aplikovat na nějakou hádku. A družina může mít logické argumenty, jako třeba je nejrychlejší a nejjistější vlítnout do baráku, všechny zabít, aby nebyli svědci, a utíct s truhličkou, to pro ně může být logický argument, a ta cizí postava má ten morální argument, jakože to není nejlepší způsob, jak jednat v takovéhle situaci, vyvraždit celou rodinu. Jo? Takže můžete pracovat i s rozdílnýma argumentama, přestože všechny jsou správny. A v tu chvíli to je zase mnohem víc zajímavější. Když se hádá inteligence s blbcem, tak všichni vědí, na čí straně může být pravda. Myslím to, neberte mě za slovo. Samozřejmě, že někdy může mít pravdu blbec a inteligence může mýlit, jo? Ale víte, jak to myslím. Prostě někdo se hádá, že země je kulatá, někdo, že je placatá. A prostě všichni sledující jsou přesvědčeni o tom, že vědí, na čí straně je pravda. A když tam budete mít vyhrocený rozhovory, kdy ta pravda je na obou stranách, tak je to mnohem zajímavější ten rozhovor. Mnohem zajímavější rozuzlení situace, protože oba dva jsou v právu, oba mají pravdu, oba mají logický a důležitý, nebo ne logický, ale mají jakoby správný argumenty. Stojí si za svým, jo? A v tu chvíli už to je prostě zajímavější, než jenom, že se domluvíme, dobrý, tady máte 20 zlatých, udělejte to, jak chcete. Družina přijde, vrátí se, tady to je hotový, tady máte 20 zlatých, děkuji, nashledanou. Jo, posunou to někam vejš. Co se týká nějakého roleplayování,
tak nebo respektive odehrávání sociální interakce, tak tady je velký problém v tom, že v souboji máte naprosto jasně daný pravidla. Házíte kostkama, jsou tam nějaký kola, jsou tam nějaký útoky, jsou tam nějaký počty životů, je tam nějaký zranění, ale ta sociální interakce takovýhle pravidla nemá. A je někdy náročný, jak zpracovat tu sociální interakci. Družina jde a snaží se ukecat strážního, aby je pustil do hradu. Nejtrapnější, nejklišovitější příklad, jaký jsem mohl dát, ale OK. Jo, jakýkoliv sociální interakci, prostě se někdo může o něco snažit a ten druhý může jako buď jít naproti, anebo se tomu bránit. Nicméně, buď se to dá vyřešit kostkou, třeba v D&Dčku, družina přijde, chceme přesvědčit strážního, aby nás pustil do hradu. Dobře, hoďte si na přesvědčování, hodí 20 stěnkou, povedlo se vám to, nepovedlo se vám to, konec. To je extrém. Já ho nedoporučuju. Jenom prostě existuje takovýhle řešení. Jestli družina hodí kostkou a buď to vyšlo, nebo to nevyšlo. Druhý extrém je čistý roleplay. Čistý roleplay znamená, že družina roleplayuje, co říká, PJ roleplayuje, co říká ten strážnej. Nicméně výsledek záleží na PJovi, jak on se rozhodne. Což taky není úplně fair podle mě. Protože za prvý ten PJ se rozhoduje třeba podle toho, buď podle sebe, jak se mu to hodí, což je nejhorší kravina. Je to úplně nefér, protože ve chvíli, kdy PJ rozhoduje podle toho, jak se mu to hodí, tak ten rozhovor vůbec nemá smysl, protože ať by probíhal jakkoliv, tak by dopadnul tak, jak chce PJ, takže je zbytečný rozhovor. Druhá varianta je, že PJ rozhoduje na základě toho, jak s ním mluví ty hráči a co mu říkají za argumenty, jenomže hráči nejsou postavy. Ta 16-letá holka není 200 let stará elfka kouzelnice, která na někoho může působit svým charisma. Ten hubený brejloun není 2,5metrový barbar se sekirou na zádech, aby jenom tím, že za někým stojí a nějak se tváří, tak na toho člověka působil. Takže tohle je taky špatně, když PJ rozhoduje jenom podle těch argumentů, který mu říkají hráči. Za mě ideální je kombinace obojího. To znamená, že se část roleplayuje, část řeší kostky. U kostek na základě toho roleplaye v D&Dčku nádherná věc výhoda nevýhoda. Jo, družina něco řekne, skvěle, zahráli jste na dobrou strunu, zrovna tohle ten strážný chtěl slyšet, máte výhodu na hod, nebo ten barbar řekne, já se tam stojím vzadu, tvářím se výhružně, takže pomáhám tomu s tím přesvědčováním, opět je to nějaká výhoda na hod. U mě pak ještě funguje jako vícenásobné výhody a takové věci, ale to už záleží na systému, do toho se nechci moc pouštět. Jo, takže jsou nějaké varianty, jak se tohle dá zkombinovat. Takže chvíli se roleplayuje, pak přijde nějaký hod kostkou a buď to rozhodne, nebo se pokračuje nějakým způsobem dál. A mně se ještě líbí systém, kdy se mění vztah cizí postavy k družině. Ta cizí postava k té družině má vztah buď nepřátelský, lhostejný, anebo přátelský. To si klidně můžete poznamenat dopředu. Strážnej u brány je naprosto lhostejný ke komukoliv, kdo tam přijde. On má svůj úkol, on tam prostě stojí. Šlechtic na plese, se kterým družina jde vyjednávat o nějakých obchodních zákonech, tak je třeba přátelský. Jemu vyhovujou, je jim nakloněný. Má v sobě dva panáky a je úplně v pohodě. Naopak jdou přesvědčit starostu o tom, aby jim, nevím, něco vyplatil, aby je pustil z vězení, tak má nepřátelský přístup. A na základě tohohle přístupu, jednoho z těch tří, který ta cizí postava má, tak PJ hraje tu postavu a družina těma svýma hodama kostkou, nemusí to být jenom jeden, může jich být víc, tak se mění ten přístup ty postavy. To znamená, že třeba družina přesvědčuje toho strážního, ať zůstane mu toho příkladu,
který je naprosto lhostejný. A družina si řekne, dobrý, odroleplayujeme kousek, padnou nějaký dobrý argumenty a PJ si řekne, super, hoď si na přesvědčování a ještě k tomu máš výhodu, protože si dala nějaký skvělý argumenty, který tomu strážnímu jako sedli. A ona stejně hodí jedničku. No a v tu chvíli se ten přístup mění třeba z lhostejného na nepřátelský. A ten strážník začne být protivný. Ne, že je hnedka zatkne nebo vyhodí, ale začne být nepřátelský. Začne být odtažitý, přestane jim věřit. A oni pak musí dvakrát ho překonat. Ať už házením kostkou, nebo dalším roleplayem, nebo nějakou změnou situace. Jo? Nemělo by to být jenom o tom, že házejí znova kostkou, znova kostkou, znova kostkou. Musí nastat nějaká změna, to znamená, oni musí změnit strategii. Například zkoušeli strážního ukecat, hodili blbě kostkou, z lhostejného se stal nepřátelský, teď už ho neukecaj. Na ukecávání už si znova házet nebudou, ale můžou ho zkusit uplatit třeba. Jo? Tak v tu chvíli, kdy se změní přístup, tak potom mají znova buď hod kostkou, nebo zase ten roleplay, nebo ten úplatek sám o sobě. Bude dostatečně pádný argument, aby PJ řekl OK, tak ze strážního už je zase lhostejný a už vám naslouchá a už ho můžete zase nějakým způsobem jako přiklonit na svoji stranu. Takže tímhle způsobem se s kým dá nějakým způsobem jako vypracovat, ale záleží to hrozně na situaci, záleží to na PJovi, záleží to na hráčích, záleží to i na tom herním systému. Jo, protože některé herní systémy tam tyhle ty mechaniky nemají, D&Dčko, dračák a podobně, ale věřím, že spousta nějakých těch systémů typu Fate a tak dále, tak tam budou mít nějaký mechaniky, jak třeba s touhle sociální interakcí pracovat líp. Takže buď můžete hrát systém, který tam ty mechaniky má, a nebo si ho můžete aspoň přečíst a některé ty nápady třeba přebrat do vlastní hry, což taky není úplně marný. Studovat i jiný pravidla, než jenom tu hru, kterou hrajete a ty dobrý, zajímavý nápady a mechaniky si půjčovat a dělat si z toho svoje domácí pravidla, pokud vám budou fungovat ve vaší hře a nerozbijou vám ji. Tak jo, to by asi bylo za mě všechno. To by bylo všechno k cizím postavám a k sociální interakci. Vychrl jsem to docela hodně, dneska vás tady bylo poměrně málo, takže chat se moc nerozjel, ale to nevadí. Každopádně tohle video se určitě objeví na YouTube, takže pokud nás mě sledujete na YouTube, tak není nic jednoduššího, než napsat komentář s nějakým dotazem nebo vaší vlastní připomínkou nebo tipem k sociální interakci. A když budu vědět, tak rád poradím a pomůžu třeba v těch komentářích, a když ne já, tak třeba někdo jiný. Takže určitě tam se nebojte napsat vlastní tipy, triky, nápady, případně doporučit některé pravidla pro sociální interakci třeba z těch jiných RPGček, který si myslíte, že stojí za to a který by si lidi mohli přečíst a který by mohli aplikovat pro svoji vlastní hru. Každopádně díky všem, kdo jste se ke mně dneska připojili, kdo jste tady komunikovali, Paradox měl výborné připomínky a krásně mě pomohl ukázat, jak fungují jména a jak funguje jednovětaj popis, že je lepší pro tu cizí postavu. Takže díky všem, pro dnešek končíme, mějte se krásně, uvidíme se zase příště u dalšího videa.